Ahoj, ahoj, ještě jednou zdravím z toho. Z Velhdu Bullships a konkrétně z Velkýho lovu. Přece jenom jsem v původní epizodě zapomněl na pár věcí. A tak řeknu to, co je, kvůli čemu to samozřejmě lidi hrajou, tak jsou nějaký trvalejší záležitosti. A to nejcennější, co se z Velkýho lovu dá vytáhnout, tak jsou trvalý kamufláže na tři lodě. Z podzimu to byla jedna devítková, jedna osmičková, dala se naspat na cokoliv, teď to nejde. Teďka je to na Magi, japonskou bitevku, Akisuki, japonský torpédoborec ze série Gunboatů, či Japonsko má dvě linie, a Eland, evropský torpédoborec. Tam už, jak vidíte, mám pořízenou. Dokupuje se za takzvaný korporační žetony, momentálně mám dva. Korporační žetony se samozřejmě dají nakoupit za dublony, aha, palý stík za volné zkušenosti a za kredity, celkem drahá sranda pro většinu lidí, a dají se získat tady z těch trofejí. Tyhle kontejnery se dají získávat za 15 000, 6 000 a 2 500 takzvané měny, není to bitcoin, ale takzvaný bojový body. Jo. Ty bojové body se získávají právě hraním, a to jsou ty body, o kterých jsem mluvil vlastně v tom předchozím videu. No, jeden ten žeton se dá se potom zpětně změnit za 1,5 milionu kreditů. Jo. Tady máte ty ještě akční nabídky a tak dál, takže kdybyste chtěli všechny tři kamufláže, no problém. Celkem se z toho dá vytáhnout právě asi 10, 8 až 10 těch žetonů. Pokud budou ještě nějaký další navíc, nevím. V tom případě podíváme se na druhou loď. To je Avenger. A ta loď vypadá víceméně opravdu jako Amagi. A je hodně o tom, jestli hrajete sami nebo ne. A jak moc to chcete. Jako na odolnost, na výdrž. Jak jste viděli, torpédová polívka je celkem sranda, ale... Já si radši torpédom vyhýbám. Takže mám... A hlavně tenhle ten trup jako jediný má rychlost 65 uzlů maximální, ostatní mají 50, a jakož tato loď nemá speed boost, tak je to jako... Jsou tady týmová obrana, speciální modul zóna, kde máte nezranitelnost a opravnou zónu. Tady je jako jak 15 000 se z toho dá vytáhnout. A tady je 15 sekund nezranitelnost, a nebo palebná podpora, to znamená, že opravářská četa a vylepšená pomocná výzbroj, to je tak ty sekundárky, které i v základu nejsou špatný a mají dosah 8 km, tak jste je schopný vytáhnout takhle na na 12 kiláků do střel a celkem trefujou. Sekundárky jako takový malý medomec netrefí vůbec nic, APčka oproti HEčkům vlastně nemají moc velký rozdíl, krom toho, že HEčka mají dvojnásobný dostřel. Nemá moc význam se s tím asi hrát. HE dělo, to základní je vlastně nejhorší, co může být. Byť to dává poškození taky jako prase a má dostřel, tam je jako... Jo, dostřel 16, říkám, je to bitevní loď. A je to pěkný. Hodně super jsou APčka, ty mají problém s dostřelem, ale dělají APčka to, co dělají, jste schopni vypnout na jednu ránu loď. Asi nejvtipnější a nejzajímavější je tahle věc. Tenhle minomet. A držte si klobouky, ten si jdem dneska ukázat. Je to úplně poslední věc, co na tu loď dostanete, takže je to něco, na co se můžete těšit a vlastně pak už máte za sebou tu sérii misí, která na tu loď je, a nemusíte za to vůbec rád vlastně. To si dal vlastně jako za ty spotřební doplňky lodi, jakože vlastně bych si měl příště dávat pozor. Nemám tam štít, mám tam sekundárku, no, chtěl jsem štít. Nebudu si moc vymýšlet úplný blbiny s tímhle s tím. No ale, pojďte se na to, jak to vypadá prostě. Minomet. Mortar Launcher.
Naplno se tahle ta věc, jak moc je dobrá a dokonalá, naplno se projevuje v boji proti lodím. Má to obrovskou jako obrovský area přichození. Mně se ten hodil stroj neskutečně líbí. Je to těká pocit, že střílí komety. Sekundárka je taková, samozřejmě, jej to moc nejde. Já tady mohla, jak vypadá ta vylepšená, tak to vlastně střílet takhle rychle. Můžete sledovat, jak tomu jenom klesá to. Jak tomu klesá jenom to zdraví, jo? A momentá je to sype i někde po tom gailu, který je někde úplně v háji. Mě to nebaví. Tak. Tenhle moment vůbec nevím, co chci. Asi rychlost. Poškození sekundární baterii nikdy nebyla moje úplně primární záliba. Byť na téhle lodi jako se vyplatit mohlo, ale problém těch rádoby bitevní lodě je v tom, že na téhle mapě, kde se lodě i torpéda pohybují pomalu ve stovkách plusů, tak ta loď je strašně, strašně podceněná. Jo, jako je to strašný průšvih. Já jsem zapomenul pouštět healu, protože to jako je... Ale necháme dostřílet sekundárky, díky, že to nedáte. Přátelský gale nemá dosah. Co je? To je něco? Trojko. Au. Tyhle. Zapala? Ne. Dobrá věc je pohlcení poškození. To je něco, co mě celkem vyhovuje na této zemi. Máme další Avengers, s tím jeho pozval do divize, hráč v té době zažil jinou pozvánku. Já to jsem nainstalovaný mody, že jo, takže... Jaj. Bojovat ve třech, jo, přátelé. Já říkám, nemám štít, nemůžu si vymýšlet úplný holoviny, no. Tady jsou dva. Nebo podplujou do hřitě, tak samozřejmě na ně vykašlu, jo, ale... Obecně za ty bitevky je lepší být v divizi, jo. Jsem třeba potkal nedávno divizi, předchozích her, která... Takový hlavním cílem bylo to, že vzali tři ty Avengers štíta, dva Avengers štítama a Hectora taky s nějakým týmovým bonusem a prostě se proplazili celou tou mapou. Aurory nebyli schopni zabít, protože na ně ani nedostřelili. Ale díky tomu, že mě a ještě jednoho borca zabila stejná mrcha, která potom začala útočit na ně, jedna z těch jakéhosiho poskoků té Aurory, tak to dopadlo jako naprosto nečekaným způsobem a té borci prostě šli domů jako s 3000. OK. Prudit hůra. Šílej. Od čeho vás platíme, hoši? Vypusťte kometu. Jako mi to připomíná hru, kdo z vás zná Mars. Jako deskovku. Kolonizace Marsu, tak tam taky Deimos Down.
za měsíc už nebudeme potřebovat. Co tamhle ten tam vymýšlí? Ahni. Zajímavá je jedna věc, a to je to, že ten heal je samozřejmě super v tom, že nemusíte čekat, až se doplní. Tam ty pluješ. Ach, výhoda tohle, že tuhle fakt nemusíte trefit přímo. Střeluje. Který je to? Ani nemůžu. Myslím, otočit ten minomet blbej. Vlastně to zapálil, tak jo. O! Prosto milé. Dobrý nápad prohodit tím, že jako půjdu po nich? Není, že jo? Vaši vy mě štvete, ale tamhle s tím minometem. Samozřejmě skrz ten portál evakuovat stíne, ale... Základní problém samozřejmě týhle lodě je dostřel, že jo, který jako... Z těch 10 km je strašně málo. No dneska vypadá, že dneska nestřílím úplně dokonale. Jo, ale když se jako podíváte a srovnáte to s, jako s mýma výsledkama ve Vrvindu, tak to je jako ne. Koupíte, v čem je rozdíl, no. Ocení poškození, samozřejmě. Co to zase děláte, kurňa hoši? Nepouštíš teď?
jestli tě zamrý jako otázka, no asi budem čekat na to, že jo? Asi budem čekat na... na věc zvanou Aurora, protože jako teď 14 body se mi prostě úplně nechce jako tady teďka vymýšlet nějaký blbiny. Problém je v tom, že prostě já nic netrefím, že jo? Ne, netrefím. Dostatečně nepoškodím. To je správný výraz. Tohle to nebyl úplně ideální ilustrace, ale... Můžu zmizet od toho portálu, aspoň jako rámcový, že jo? Tak ten s tím vyrobitem si nevybral úplně ideální moment se tam vynořit. Týmová oprava, to je prosto milé, přesně to, co jsem chtěl mít já. To budou nahánět. No, tak jo, no. Tak je tato věc účinná proti Aurově. No, 15 litrů není špatná účinnost. Problém jako vždy je dostřel, ale... Dostřela muška, že jo, v mém případě. Překvapivě, náš vermin tam naplul a... To dopad jak dopad, že jo, to jako tam... Nebylo o čem. Oh. Jej, já jsem chtěl poslední úder. No to je jedno, tak... Jo, chci poslední úder. Poslední úder je prostě jako způsob, jak... Jaj. Ty se s tím vzal. Jaká by se to třeba otočit, jo? Ne? Yep. This is the way it works. Okay. Že odpluje a že... OK. Štít řeší ledacos. Kašlem na to, že jo? Máme 5000 bodů. Co já tady budu šeškovat? Dokázali jste to. Já? Štít je hodně silný. No a tenhle ten uteče, že jo? No, takže by se oba dva zachránili 10 000, což je maximum, co jde, jo? Když se dívám poloviční oproti mi předchozí bitvě. A taky upřímně řečeno, ta Aurora nezávisla úplně na mě. Z toho stínou odplou Hector určitě, a myslím, že Valkyrie to bude stát život. Tohle rozhodnutí tam nenaplout hnedka.
Jo, protože v ten moment všechno, co tady jako existuje, tak jde po ní a střílí po ní a hlavně oni jsou rychlí. A když se podíváte, oni jsou rychlejší jak ta Valkyrie. A tohle je to, co se stalo i mně, potom vlastně z té minulý bitvy, jako i spojili a rádi, jste to neviděli, tak jsem to nepřežil na konci. Takže pokud nejste dostatečně rychlý a manévrovatelný, tak prostě tahle ta soustředěná palba vám prostě začne vytrvale ubírat život. A Valkyrie se jako nemůže dílovat celou dobu, jenom část. Mně to nepomohlo ani to samozřejmě, ale já to vidíte prostě, jak oni se táhnou jak vláček za ní. Zápek má svý boost, takže jako má nějakou šanci. Mu se podařilo jako ku podivu dohnat za ostrov, což se mi dlouho nepodařilo už. Což nic nemění na tom, že oni po něm budou střílet dál a dál, jo, jako, ale má jako víceméně jedinou šanci to otočit na ten střed a vzít to tadyhle tudy takhle dovnitř. Jo. Protože jakmile oni se vysvobodí, tak tady vznikne neskutečná torpédová polívka. No. A tu šanci samozřejmě podělal. A v ten moment už jim neuteče, už nemá speed boost, heal použil. No. Buď to se může zkusit zachránit jako tady kolem toho ostrova, ale 3 minuty do konce. Hej. Podívejte na to prostě, jo. On dlouhou dobu se snaží zabít ten jediný Flyfire, který je za ním. Ale oni ty ostatní prostě po něm jdou taky, že jo? Prostě Valkyrie není jako loď. Jo, a teďka bude kam míří. Musí se rozhodnout, co jako udělá. Jo, a teď už střílí prostě nazdar Bůh do toho davu, protože už mu jako drupají nervy a v ten moment je jako na hranici návratu. Jo, prostě už teď by potřeboval 2 minuty, jo, je 18 kiláků. 18 kiláků odstředu, jo. No, ale to je jedno, když vás jako zabijou, tak vás tak vás zabijou a máte prostě 2200 hitpointů. A pro velký konťák stojí 15, že jo. Jo, tam si v ten moment tomu, kde se ujet nedá. To je hodně důležitý poznatek a hodně velký varování pro vás. Samozřejmě žije nějaká loď, který je to všechno úplně jedno. Máme nějaký Avenger, který dělá Bůh ví co. Jo, ten se jel podívat tamhle někam. To je AFK prostě, jo. Ten tam zakotvil. Ten tam zakotvil a je mu to všechno úplně jedno. A jsou to děti, no. Hrajou to i děti. Tady v tom modu je to jedno, v té týmové hře, když občas někdo takového něco jako provede, tak je to zlý. Tak co, sásky dostanou ho? Já si myslím, že určitě, protože se chvíli, že ho párkrát trefí a zapálí a je o něm. A já. Hrdinný útěk nemá smysl, přátelé. Tomuhle se utíct nedá. Jo, a tohle se přesně stalo v té poslední bitvě. Když potvora zabije loď, tak se i body za tý lodi připíšou na konto. Jo, a v momentě, kdy kdokoliv zabije tady tu Flyfire, tak se body přičtou jemu, respektive se spravedlivě rozdělí jeho týmu. To znamená na půlky nebo na třetiny, pokud jsou v týmu 2 nebo 3 v té divizi. Není to zábava. Já koukám, že oni se jako spawnujou vedle lodí. Nejedno, jak jste daleko, no tak to je geniální. To je zajímavě vymyšlený, to chceš. Pojď, máš zapnout. Ještě oni ty věci mají permanentně zapnutý štít. A nic. To je asi tak jako, v ten moment asi tak jako úplně jedno, co se tady stane. Teď ono to má tuhle zásobu torpéd, že jo? Jo. Hra zabila. To se není přeživšího. Takže i takhle to chodí, přátelé. Tak, doufám, že vám to inspirací. Dělali rozumné věci.
a neseděli 10 minut na konci mapy, který vám nic nepřinese. Tak jo. Mějte se. Čau.